Slanské reality, specialista na Slaný a okolí, hledá byty, domy a pozemky pro své klienty. Chystáte se právě vy nebo někdo z vašich známých prodávat nemovitost? Rádi vám s tím pomůžeme a vše za vás vyřídíme. Nyní akce, tržní ocenění vaší nemovitosti nezávazně a zdarma. Navštivte naší kancelář. Ve Slaném prodávají byty, hlavně slánské reality.